Dámy a pánové, vítám vás všechny u další epizody z velice povedeného kolony simulátoru z období pravěku a starověku jménem Sapiens na tomto YouTube kanále. A pro dnešní epizodu na nás nečeká nic jiného než pokračování v budování naší pravěké civilizace, která se pomaličku a jistě začíná rozšizovat o nové obyvatelstvo. Tohle je pro nás docela dost velký milník. A to kvůli tomu, že pokud se nám podaří získat více obyvatel do našeho stanového městečka, budeme moci lépe čelit nebezpečím a nástrahám samotného pravěku. Což určitě chápete, šavolozobí tygři, kordusové a hlavně nosomuti jsou docela s problémem. Proto bude nejlepší pro nás, aby jsme konečně vyskoumali technologii kopí. Ano, přijďte správně zbraň, které se bojí jakékoliv zvíře na souši, protože to má sakra zabudované v genech. Proto tady vytvoříme z těchto pazourků a hlavně věcí, které jsme vytesali z kamene, nějaké ty nové vybavení. Dáme tady rozkaz, aby to začali nějakým způsobem proskoumávat. Zjišťovat, co se stane, když vezmou len a nakonec to použijou třeba na nějakou tu věc. Neboli to půrko, to společně spojí a automaticky mají zbraň, která dokáže zastavit i nepřátelský kmen. Což chápeme se, pokud na nás zautočí pouze sklacky a my vytáhneme fungl novou sekirku, požehnanou samotným císařem lidstva, tak ano, skončí to opravdu špatně pro ty bastardy. Takže, co uděláme první? Dáme tedy rozkaz, aby se konečně vytvořili teda první kopí. Tohle to v celku bude chvilinku trvat, protože samozřejmě co si budeme, než si tyhle ty věci tak vyrobí, tak to bude chviličku trvat a naše obyvatelstvo ještě není tak zkušené v tomto průmyslu. Kvůli tomu dáme rozkaz, aby co nejrychleji začali na tom pracovat. Nakonec uděláme jednu věc. Jak na to koukám, tak začíná nám zase jaro. Jaro by bylo v celku pro nás důležité. A to kvůli tomu, že můžeme začít konečně pěstovat potraviny. Pokud začneme pěstovat potraveny, získáme nějaké to jídlo navíc. A jídlo navíc by se nám v celku opravdu hodilo. A co to tady máme, na pánové? Normálně nám tady zdechl Kordus. Ano, šíte správně. Umzel Kordus. Takže ho tady uskladníme, aby jsme dokázali ho potom zpracovat. Pokud si všimnete, tak Kordusů tady začíná být více a více. Tady je Kordus, Tady je kordus, tady je kordus, a ještě tady a tady a tady. Tím pádem, pokud je ulovíme, získáme maso a kožešiny. Maso je pro nás důležité a to kvůli jedné věci. Pokud jste byli ve praviku a měli jste přísun potravin, jako je solené maso, které na sobě mělo dokonce i jod, pokud se vám podařilo získat jod, který byl právě v rybách, tak jste měli možnost mít lepší mozkovou kapacitu. A mozková kapacita se hodí, což je v celku důležité. Přeci jenom nechcete být unga bunga man, ale chcete být takový ten člověk, který si vytírá zadek mozkou houpou a kouká na to na svého kamaráda. Což jako určitě chcete být, prostě římanem chce být skoro každý. No nic, co uděláme dále, nebude nic jiného, než do rozšiřování naší osady. Jak na to kouká? tak by bylo možná dobré tady rozšířit naše právě stanoviště o nové místo, kam můžeme uschovat potraviny a nebo jiné věci. A co to tady máme? Masíčko a kuzecí. OK, tohle to vypadá fakt dobře. Takže vezmeme to a zkusíme proskoumat, co z toho získáme. Podle mě, pokud to vezmeme, dáme to na nějaký klacíček, přidáme nějaké dobroučké houbičky a hlavně zeleninku, tak to bude fantastický špís. Takže doufám, že to našim borcům tady dojde a pokusí se to nějakým způsobem vyskoumat. A co ty tady zatraceně děláš, kako? Tohle to normálně se mi nelíbí. Proč tady sedíš na tomhle tom úžasným plácku? Jako chápu, že se ti to tady asi líbí. A co to tamhle je? Co to tamhle je? Jo, to je další národ. Dámy a pánové, nám se tady spawnul další národ. Tak se tam půjdeme podívat. Jsem celku zvědavej, jak bude vypadat jejich kmen a co tady mají připravené na nás. Popravdě doufám, že nebudou až tak moc vyspělí. Mají tady dokonce i cín a měď, což se mi fakt nelíbí. A oni jsou docela dost jako fakt zaostalí. Mají tady právě jenom nějaké ty stromečky. Hromadu, ale hromadu věcí. Ale nakonec samozřejmě jsou jako dosti zaostalí, nemají ani baráček. Ty vole, jak můžou přežít tuhle tu krutou zimu, to by mě v celku zajímalo. Ale podle mě tam máme ještě další house a pokud se tam podíváme, tak tam máme něco laosu. Což je místečko, kde bychom teoreticky mohli najít i nějaké ty další soudruhy. Popravdě podle mě tam určitě nějaká ta civilizace bude. A tohle to vypadá teda o hodně lépe, než to, co máme my mají tady pole, mají tady dokonce i právě stromy, které jim dodávají potraviny. A v neposlední řadě tam jim mají švestky a víte, co se dělá ze švestek? Alkohol. Takže pokud se nám podaří získat švestky, tak to bude jako vážně velký bonus. Opravdu jsem nečekal to, že v tuto chvíli konečně vezmou to kuře do ruky, píchnou to na klanecek a začnou konečně dělat nějaké pořádné jídlo. A tohle to se mi fakt jako hodně líbí na téhleté hře, že tady to nefunguje tak, že byste technologii vyskoumávali tak, že máte nějaký stůl jako v Rimworldu či v Going to Medieval a najednou se vám spawne technologie třeba výroby dřeva nebo výroby kovu. Tady to je prostě tak, že oni musí přijít, získat nějakou tu technologii pomocí výroby a pokud to vyrobí, tak automaticky potom získáte ten druh potravy, třeba pečené maso. To je docela dost jako fakt hustý, že tohle, co tady mají. Protože co si budeme, spoustu her tohle nemá a většinou je otravné hrát nějakou hru, kde se najednou stane to, že se vám spaune vysoce kvalitní zbraň, i když jste vlastně nikdy nevyrobili žádnou zbraň předtím. Což jako popravdě docela dost potom nabourává ten systém. Takže, co vy tady sakra děláte? Můžete tady nazbírat, všechno, že oni tady nemají žádný storage. No jo, oni jsou takový idioti, že oni nemůžou vzít to zboží, které mají u sebe v tom stanu a donést si to zpátky na skladiště. Tak já tady přidám další skladiště, ať máme samozřejmě místo, kde můžou uskladnit ty věci. A doufám, že to konečně tady vezmeš. A odneseš to do toho zatraceného skladiště, kamaráde. Já tady vidím, že tady něco leží na té zemi, takže prosím tě, ty si tady vem, tady tuhle věcičku a jdi to vodníst. Já jako chápu, že jsi totálně retardovaný ale až takhle jsem fakt nečekal. Takže tohle to všechno se uskladní do našeho skladiště. A já doufám, že se uskladní do našeho skladiště. Protože pokud to nebudou dělat, tak to bude jako fakt velký problém. Tak, co jsme získali? Máme tady kamínky, ze kterých můžeme vyrobit to kopí. A tady to máme, spearhead. Dáme teda rozkaz, aby v tuto chvíli začali zjišťovat, co s tím můžou dělat. A hlavně tady dáme research, aby dokázali konečně vyrobit lano. Lano se nám taky bude hodit, co si budeme. No, náš kmen začal v tuto chvíli pracovat na tom, aby jsme získali právě tyto věci. A to broskvičky. Což pak podle mě bude fajn. Dám tady rozkaz i, aby zjistili, co se stane, když dají tady to do země. A popravdě, když na to koukám, tak já tady ještě tu možnost nemám, co? Nemám. Takže oni tady vezmou toto a začnou to mlátit do země. Pokud začnou mlátit do země, získáme z toho jako docela dost velké množství potravin. Protože pokud máte jabloně, švestky, spoustu dalších věcí, tak máte do budoucna jako fakt velké množství zásob, což my oceníme. Máme tady tu alpaku, takže já bych ji docela dost rychle zpracoval na maso. Potom, když tady v tuto chvíli odnesou to zboží, které mi tady leží na zemi, nikdo to nechce sebrat, tak by bylo jako fakt dobrý mi to odníst co nejrychleji do skladiště. Protože já fakt jako potřebuju i ty klacky, které tady ležejí, a nakonec v neposlední řadě by bylo v celku fajn, aby tyto zboží, které tady máme, nějakým způsobem všechno odnesli do skladiště. Ať nám to tady nehníje. Ono by bylo jako fakt dobrý, kdyby to tady zůstalo a nemuseli jsme řešit to, že nám najednou zněla potravina, kterou jsme potřebovali a zhebli jsme kvůli tomu. To by jako asi nikdo nechtěl, že jo? Tak, co tady uděláme dále, nebude nic jiného, než další skladiště. Takže popravdě asi bych to skladiště nějak rozšířil jenom takhle. Možná jako tady máme nějak moc extra tu skladiští, jako skladištní zónu, takže bych tady asi jenom přidal tady jako střechu, která tady zajistí, že bude tady více teplo a hlavně samozřejmě to zajistí, že nám to všechno nebude tak rychle hnít. Spracujeme teda maso, dáme tady možnost teda upéct, On to fakt trvá tak dlouho, kámo, ty vole, děláte si ze mě prdel, upít z kůže trvá hodinu, jak můžete být z kuře celý den? Já to vůbec nechápu. Já normálně nechápu ty idioty. Jak je možné, že vám normálně trvá takto dlouho zpracovat jedno kuře? Já to prostě nechápu. Já to normálně nechápu. A co ty tady děláš, chlape? Ty vole bambino, jdi si do prdele, jdi normálně zpátky. No co tady děláš? Já fakt nechápu, oni jsou fakt asi blázni. Oni zbytečně chtějí umřít, já nevím proč ale je mi to jedno. Dám teda rozkaz, aby se šli vyspat. A je to tady, nepánové, další den a co se nestalo? Umřel nám Štěpán. Ano, pánové, Štěpán zkoumal, bohužel skapal. Tím pádem budu muset najít mu nějakou tu náhradu. A jak na to koukám, tak se na tady přišli podívat samotní bratři na nás. Takže kam jdete, volové? Ty vole, nezdrejte, ty vole, běž za nima, ty krávo pitomá, normálně nenech je utíct. Běž za nima, ty vole, oni mi utečou. Běžte za nima, rychle, normálně jdi s nima a dělej, ženská, já nechci tady být mi že utekli tyto chlapáci, ty vole, vidíš, jak jsou namakaný, pojďte sem, vyhovara, kam běžíte, normálně já se z nich poseru, normálně já se z nich poseru, pojď sem, ženská, a jdi s nima blákat, normálně jdi s nima klábosit, běž za nima, normálně jdi zjistit, co mají, z... ježiši, běž za nima, ženská, ty vole, běž za nima, Teď to není takový problém, běž za nima, tak, máme to tam. Konečně. Hej, já jsem žena. Čum na mě, kámo, mám velký kozy. Chceš s náma jít? No jo, jdeme rychle pěť. Pojď mi stát s náma všichni do našeho tábora. V tuto chvíli, teď začneme ohromné množství plození dětí. A to by bylo celku fajn, protože děťátka jako fakt potřebujeme, když teda těhule jsou v celku docela blbý v téhle hře. Protože pokud máte těhule, tak to znamená to, že nemáte možnost s těma pracovat, těma ženskýma. Pokud nemáte možnost pracovat, tak ztratíte hodně rychle právě finance. Což teda nechcete, takže určitě by bylo v celku fajn sebrat si aspoň a získáme konečně nějaký produkty, které se budou hodit. Tady to furt píše, že není to skladiště. Odníst do skladiště. Já chápu, že jste totální blbouni v první kategorie, ale tohle se odnáší do skladiště. Je to jasné, běžte to odnést všecičko, co nám tady leží. A co máme tady možnost konečně dělat, je zpracovat alpaku. Takže prosím, kdo tady v tuto chvíli stojí? Sedíš ty tady, takže prosím tě, jdi zpracovat alpaku. A jdi nám z toho udělat právě nějaké to masíčko šťavnaté. Ty vole, já se z toho zblázním. Máme konečně už to pečení, my to ještě nám hotový. Normálně ty vole, kdo to není? Jo, jasně, že ono chybí ono chybí ta, ono chybí, vlastně klacky chybějí. No, tak to je blb. Proč to nechcete odnést? Dík to tady leží na zemi, vy totální blbouní. Ty vole, běžte to odnést. Odneste to do skladiště. Ty dí odnášet klacky. Děkuju, že jste to pochopili, že v těch sadech nemůžete jenom sedět a měli byste co nejrychlejš vodní sklacíky, který se dá aspoň zpracovat právě do docela důležitých materiálů. Děkuju za pochopení, ty vole. No nic, máme tady možnost konečně zapálit ten boheň, takže prosím, jděte zapálit ohýnek, rychle, co to nejlechle jde. Potom zpracujeme tady dřevo, možná bych pokácel nějaký stromy, nebo získal klacky, tenhle je další klacky, ok, klacek, klacek, kla, o, oh, no, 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 co jsem tu udělal, nějakou technologii jsem tady dal, že jo, ne, ne, dál, jsem tady prostě něco kliknul, dobře, tady jsou klacky, bereme všechny klacky, které tady máme, on je problém prostě, že jim to nedojde nikdy, takže klacík, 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 a klacík, Ten není žádnej, Tady jsou žádný klacky. Jo, tady máme ještě, ne, tady jsou jabloně. Ok, tak sebereme jabka, ať máme, jídlo, protože jídlo samozřejmě se hodí vždycky. Tady sebereme každý kus jablíčka. Ty je otrávený jablíčko, fakt nechci, ale může to být celku fajné. Tak, teď nám zpracovává konečně tady tyhle věci, takže doufám, že to zpracuje ženo. A tady nám teda pracuje na tom, aby konečně jsme získali tu technologii. A to právě technologii sázení dřeva. Takže bude v celku důležité to tady vypěstovat nějaké ty věci. A tady je, tady je ten zatracený kordus. Já ho vidím, toho bastarda. On si tady prostě sedí, čeká, až si vyrobím to první koupí a upíchám ho k smrti. Jo, jo, já potřebuju a všecko možné. Takže tady nám to zhy... On nám to znělo. Ono zhnilo to jídlo. Já ty země srandu. Proč zhnilo potra... Proč zhnili ty potraviny? No tam samozřejmě oni seděj. Ježiši Maria, co tady děláte? Vypadněte odsuď a mazejte zpátky. Do já budu muset dát takhle. Takže všichni sapience, kteří jsou tady, jděte domů. Jděte dělat svoji práci, Vileno Tady si nebudete sedět. V žádném případě. Za to chcete šampon? Ty vole. Normálně za to by nikdo jim šampon nedal. Podíváme se samozřejmě, co tady leží na zemi. Ani klacíky tady jsou to strašně špatné. Máme ani klacky, které bychom mohli použít. Když jdeme na tom severu, tak tady klacíky moc jako nejsou ani stromy. A! Co to viděl? Jsi někdy viděl mamuta? Ne, to nebyl moc mamut. Ale tam byl mrtvý karkas, takže by bylo celku sehnat. No nic, takže dáme ze kidru, a nemusíme čekat tak dlouho. A tady teda tím pádem jsme konečně vyskup. Nem se rozbil ne? Paráda. Paráda, že jste rozbili stone knife, to jsem za to fakt moc rád. Byl bych docela dost rád, kdybyste ho vyrobili třeba. A získali jsme flex. Parádní, takže tím pádem, když dáme tady rozkaz, tak by konečně kdo měl tady začít vyrábět tyto věci. Takže prosím, ty jdi dělat suvy nějaký to zbraňově vybavení. Proč to docela rozhodně rychle potřeboval. No, klacíky teda jsou, což je teda paráda, získali jsme teda nějaký. Popravdě docela dost velký množství, takže jsem za to happy kvůli tomu, že popravě ty klacky budou důležitý. Na stavbu tak moc už ne, to už asi tak ani není potřeba. Spíš bych ho pokácel nějaký stromy. Tady máme strom, tak ho vočepeme. Čop, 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 ať získáme samozřejmě nějakým způsobem kámen a všecičko. Nám se tady rozbily samozřejmě nějaké zbraně, tak vytvoříme tady stone exy. A uděláme si nové zbraně. A heleme se! Začalo tady pracovat na výrobě právě těchto zbraní. Já bych tady dal rozkaz, aby ještě dali investigation na toto, protože samozřejmě investigation navíc by se hodila, takže prosím, jdi nám tady dělat investigation na tyto věci a určitě by bylo v celku fajn. Co ty děláš, sakra? Proč si to dala uprostředka na normálně baráku, ty vole? Jsi ty blázen? Můj tady prostě dají všecko, uprostředka baráku, je to úplně nezajímavé, to je prostě úplně give a fuck. Tak, co máme tady? nějaký ty stromy, takže tady by bylo fajn vysekat tady nějaký ty věci, takže dáme tady samozřejmě nějakým způsobem tohle to. Nám tady došel General Library, takže by možná bylo fajn se podívat na to, co máme tady za ty možnosti. Dáme tady General Labor, Co a všichni ty vole, tak co si stěžujou? Máme, co si tady stěžujou? že prostě nejde to sebrat. Seberte to ty klacíky, seberte všecko. Každý klacík se nám v celku bude hodit. Takže prosím, přineste nám to, ať máme možnost pracovat konečně to jídlo. A zapálí někdo do prdele ten oheň, ty vole. Žumáni, dělej, zapal oheň. Jestli nezapálí oheň, tak to hodím do ohně sám. Skončíš normálně jak v gulagu. Žumáni, i skončil by si přesně stejně, jako lidi, to normálně třetí říše neměla ráda. Skončil by si normálně v petkytle. Aha, mě samozřejmě v peci. Takže tím pádem doufám, že se podaří nějakým způsobem začít když pracovat na sobě, soudruhu. No nic, sebereme si tady další klacíky, víc klacíků znamená více dřeva a více dřeva znamená více vybavení a všeho možného, takže budu rád, že se mi podaří právě toto všechno sebrat. Tady zapálí ten oheň, doufám, už ho zapaluje a možná by konečně bylo dobrý, aby se zpracovali i to maso. Jako když už zapálíte to tohleto, tak byste to mohli třeba udělat, jo. Takže zapal tady prosím tě tohle a jděte dělat tu technologii, prosím. Takže ty tady děláš úplný hovno, dětku, starý. Takže prosím tě dělat pracovat svoji prácičku. Máme konečně maso. Nějaký klacíky máme. to na úplně já musím dělat svoji práci, jako vážně, já musím pracovat, ty vole, za tohle mě na pracáku tak moc že neplatí. No, tak, máme tady aspoň nějaké to další dřevo, sebrat každý kus dřeva, jakože fakt, tady okolo nás je to mrtě moc. A já bych docela rozhodně rychle potřeboval právě tyto věci. Ty jsi tady úplně normálně bambíno nasranej s toho, že máš problém s těma kožušinama. Já to chápu. Jako je zima, no. A celkově mě ta zima už začíná srát, popravdě. Prvnitř, že za chvilku skončí. Bylo léto, ty vole, najednou je prostě zima. Když začne být konečně nějaký podzim. A už jsme nasekali apačí maso. Takže by možná bylo v celku fajn, aby někdo začal dělat investigation, co může s tím apačí masem udělat tady nám teda pracuje na tom kuřeti, což je teda paráda. Já dám rozkaz, aby někdo tady dával ten fire, protože ten fire se bude hodit. Takže vaso, ty se to nauč, kvůli tomu, že jako fakt potřebu by si zpracovával všechno. Vážně se z bambusáku upálil zaživa, když si tuto chvíli dělal jídlo? Vážně? já jako chápu, že sám jsi křesťan a že miluješ Jana Husa, ale jakože nemusel si ho tak moc roleplayovat. No nic, vrátíme se zpátky do našeho místečka, kde se nám teda naschromážily nějaký ty klacíky. Asi stavba už není potřeba, vystavili jsme docela rozhodně věcí, v tuto chvíli takže žádný problémeček. Jenom by bylo v celku dobrý, aby jsme konečně získali tu technologii právě toho vyrábění nějakých těch kůzat. A tady nám to jako získáme aspoň nějaké to vybavení v podobě sekir. Takže doufám, že se ženeme co nejvíce vybavení. A je to lidi tady, v tuto chvíli jsme konečně vyskoumali planting. Takže máme v tuto chvíli možnost si zasadit naše první stromy. Tohle je v celku důležitý pro nás. Kvůli tomu, že do budoucna ty stromy se fakt budou potřebovat. Jako bez těch stromů budeme prostě v prdeli, takže budeme muset vysázet tady jako co největší počet. Udělat si takový malý háj tady. Kvůli tomu, že jako vážně ty stromy jsou potřeba. Máme možnost udělat si tedy peaches, Takže uděláme tady nějaké ty Pročže protože samozřejmě peaches nám dají v tuto chvíli konečně nějaké jídlo. Takže je docela rozdůležité pro nás. Nakonec máme Apple, takže dáme tady Apple. Třeba nám normálně tady v tuto chvíli Steve Jobs prodá nějaký, třeba ano, za větší cenu, i když budou méně kvalitní. No a v neposlední řadě máme tady konečně hlavně už ten nástroj. Ženská, dělej svoji práci. Je to vyměním normálně, to je strašně pomalé. Mají ona ne, extrémně pomalá, to je nejhorší na tom. No, klacku máme tři prdele, máme tady 15 klad Hmm. 15 klacků, OK. 15 klacků je docela málo na to, jako. Takže dáme rozkaz, aby nám tady jako sbírali. Tohle, že musí, jo, musí být tady nejrvaj. takže by to neměl být takový problém. Prostě tady vyšleme, aby tady všechno sbírali. Přeci jenom víc klacíků je tady dost, takže to by neměl být takový problém. Seberte každý klacek, co tady všechno je. tady jsou další klasky na zemi, ale tady jsou na zemi. Takže dáme rozkaz a tady dáme, hle, víme rozkazy. Takže dáme takhle. Ne, to je soil. Já nechci dávat soil, sakra, já chci dávat klacek. Klacík je tady, takže tak a dáme rozkaz, seber všecko. Ano, storage, prosím. Storage vše. Storage all. Tady už teda pracuju na tom, že jsme konečně měli vyskoumané tyhle technologie. Tady samozřejmě máme problém s tím, že nám chybí flux Takže si vyrobíme pár flux Takže vyrobíme pár, možná tak jako 3, 4, 5, 10, možná tak jako uděláme se 7 z toho, to by nám v celku mělo stačit. A určitě by bylo dobré, abyste vy ženský tady neseděli a dělali svoji práci, soudružky. Když se dělat svoji práci, tak skončíte v gulagích. Jako já nechci, abyste skončili v gulagích, jo. Tak on nikdo nechce. Ale jako prostě bude to tak, jako pokud svůj prosím, dělat svůj práci, tak já. Takže prosím, děďte dělat svoji práci. Ať mám konečně v tuto chvíli hotovo. A nemusím se žít takový lahovna. Tak, co máme tady dál? Melony je pregnant. Paráda. Máme konečně těhuly. Což je teda parádní. Jinak samozřejmě toho kordu se. A ah! začíná jaro! Dámy a pánové, je to tady. Začíná jaro. Konečně nebude zima. Ty vole, yes baby! Tak tohle, co jsem fakt potřeboval. Tohle jsem potřeboval jak reakci na bizarního youtubera. Takže tím pádem, skvělé, Konečně jsme získali. teka je pregnant. Ty vole, doufám, že bambíno jeho těhotnil. Jenom mi konečně dalšího bambína, že? No, máme už konečně tu možnost udělat to maso? Ty vole, jak dlouho bude trvat maso? Jako to jste to tolikrát spálili, nebo jako co jste tím udělali? Mě by to jako v coku zajímalo, protože jako nevím co s tím dělají. Jako vážně by to v celku zajímalo. Ale prosím, jděte dělat konečně tady tyhle si stromíky, máme hlavně do budoucna stromy. Bambusák umřel na stáří. OK, jsme o dva členy lehčí. To je k nasrání trochu, co si budeme, jo, jako toto to, to, není fajné. Ale zase jako chápu, to už mu bylo pár jako 60 let, ty vole, tak jako ve pravěku se rozít 60. To je úctihodný věk, jako. To je dosti uctihodnej věk. To podle mě je jako fakt dost i dobrý věk. Takže podle mě žádný problém. Dožil se dobrý věků. No, my jsme tady tím párem získali ty klacky, máme jich teda pár ještě, kudy máme 18, už se nasbíralo, parádní. A máme už tu sekirku. Ty dlouho to strašně trvá všechno. Ty technologie prostě trvají. A máme to lidi tady. V tuto chvíli konečně jsme získali technologii kopí a sekiry to je parádní. Máme tím pádem možnost vyrábět právě tyto zbraně. A tady to dosrala, no my, ty volen no my, ženská zatraceně, jak si to mohla dosrat, jako vážně, já v tuhle chvíli nemám tu technologii. Je... Ne. Ne. Ona to rozbila v tu chvíli. Ne. Lo je umřel, ty vole, kolik z nás umřel. A ještě mi posral, to posralo, to technologii, ona jde znova. Nebo na tu sekirku jde znova. No a je tak to mě poser. Ty kráso. No nic, tak tohle to vypadá docela dost velice otravně. Ale tak jako vyrobíme to rychle, to nebude takový problém, že jo? Že jo, že to nebude takový problém, že to nebude tak dlouho trvat, ale vyrostly nám klacky. Teď si můžeme aspoň konečně vytvořit nové klacíkové zbraně a všecko možného. Tak, dámy a pánové, pro tuhle epizodu to vypadá jako, že jsme udělali docela dost hodně. Máme nový výzkum a tady se nám dělá další věc. A to technologie vaření. Takže si můžeme konečně příští epizodě ulovit Korduse naplno. A nejenom, že najdeme jeho karkas. Takže dámy a pánové, pro tuto epizodu je to všechno. Doufám, že se vám video samotné hry jménem Sapiens líbilo. Pokud ano, nezapomeňte říkat like, podpořit sdílením a pokud se vám ten content, nezapomeňte odběr a kliknout na zvoneček. V popisku máte nějaké odkazy, určitě se podívejte. A pokud budete chtít, můžete nás na ten kanál také podfinančně pomocí členství. Stejně jako dělají členi, kteří ten kanál podporují každý měsíc, aby mohl skvětat, to což opravdu moc děkuji. Plus samozřejmě, pokud budete podporovat tento kanál pomocí členství, stanete se právoplatným občanem tohoto kmene. A co to tady máme? Další členky. Takže ne, pánové, to je všechno. Já se učím a uvidíme se u další epizody.